Přeji vám dobrý den. Jmenuji se Richard Cimčák a v tomto krátkém videu vám vysvětlím, jak připojit a následně udržovat harmonizér Via Human. Harmonizér nabízíme v tomto balení. To balení obsahuje příbalový leták s informacemi, harmonizér, perlátor s těsněním, náhradní sadu krystalů, imbusový klíč a základní redukci. Harmonizér je už zkompletovaný a je potřeba pouze k němu připojit perlátor. Vložíte těsnění tady do spodní části a našroubujeme perlátor. Stačí dotáhnout pouze rukou, není potřeba používat žádné nástroje. V horní části vidíme sítko proti mechanickým nečistotám z rozvodu vody. A tím je harmonizér připravený k používání. Harmonizér lze umístit pouze na baterie, které jsou zakončeny perlátorem, který je odnímatelný. Pokud v kuchyni nemáte vhodný typ baterie, můžete zvážit umístění harmonizéru do koupelny nebo musíte baterii vyměnit. Teď vám ukážu, jaké jsou způsoby připojení harmonizéru. Nejjednodušší je to na baterii s vnějším závitem. Tady po sundání perlátoru pouze harmonizér našroubujete na baterii, znova stačí dotáhnout pouze rukou a je hotovo. Dalším rozšířeným typem je baterie s vnitřním závitem. Tady je potřeba po sundání perlátoru vložit nerezovou redukci, která je součástí balení harmonizéru. Vždy je potřeba použít těsnění, takže vložíme těsnění, redukci a našroubujeme na baterii. Stačí takhle dotáhnout a na tuhle redukci se našroubuje harmonizér. Připraveno k používání. K připojení na tyto baterie, které jsme si ukázali, vám tedy postačí redukce, která je součástí balení harmonizéru. Většina baterií používá perlátor se závitem o průměru 22 mm. Existují ale i baterie s menšími perlátorky, dále různé baterie s atypickým zakončením nebo sprchové baterie. Tady platí, že je možné napojení harmonizéru, ale je k tomu potřeba speciální redukce. Vždy se postupuje tak, že po vyndání perlátoru vložíme nejprve těsnění, použijeme vhodnou redukci, našroubujeme, pro dotažení použijeme minci a teprve na redukci našroubujeme harmonizér. Tyto atypické redukce nejsou součástí balení harmonizéru. Obecně bych vám doporučil před objednáním harmonizéru vždy si ujasnit, jaký typ baterie doma máte a jaký typ redukce budete potřebovat. V případě jakýchkoliv nejasností se na nás obraťte a my se pokusíme najít vhodné řešení. Teď vám ukážu, jak rozložit a znovu složit harmonizér. Takže od začátku. Sešroubujete harmonizér z baterie. Necháte okapat vodu, sešroubujete perlátor, tady ve spodní části vidíte hlavici šroubu, který celý harmonizér drží pohromadě. Ten je potřeba klíčem uvolnit. Takže sevřu celou rukou a lehce povolím klíčem. Stačí několik otoček, dál už budeme pokračovat rukou. Přidržím prstem šroub a sešroubuji horní přírubu dolů.
Teď sundám skleněný kuželík. Vidíme vnitřní část harmonizéru a po sundání skleněné komory se vysype část na připravenou látku. Na šroubu zůstávají rozvěřovací spirálky a rozpěrka. Před rozložením je důležité si zapamatovat, která spirála je nahoře a která dole. Obě dvě spirálky se odlišují směrem svého vynutí. Správné umístění a orientace spirál je zásadní pro správné energetické ovlivnění vody harmonizérem. Vodní kámen se na součástech neusazuje. Výjimečně ve velmi tvrdé vodě se mohou objevit stopy vodního kamene na spirálkách, rozpěrce anebo skleněné komoře. V případě, že je potřeba odstranit vodní kámen, všechny části můžete jednoduše očistit tak, že je naskládáte do vhodné misky . Zasypete kyselinou citronovou, 1 nebo 2 kávové lžičky by měly stačit a zalijete horkou vodou. Vodní kámen se bude uvolňovat za vzniku oxidu uhličitého. Místo kyseliny lze použít i ocet, ale kyselina citronová je vhodnější. Rozhodně nečistěte v kyselině citronové krystaly. Krystaly v harmonizéru předávají vodě svou energii. Po čase dojde k jejich energetickému vysílení a je potřeba je nahradit. K tomu je v základním balení harmonizéru náhradní krystalová sada. Energii u vybitých krystalů doplníte tak, že je necháte nabíjet několik hodin na slunci. Čím déle, tím lépe. A pak je uschováte na další výměnu. Obě náplně střídáte. Vybité krystaly nahrazujete nabitými. Vhodná doba výměny krystalů závisí na objemu vody, která protekla harmonizérem. V místech s větší frekvencí, jako je restaurace nebo firma, bych doporučil výměnu až 2krát za měsíc. V domácnosti by to mohlo být 1krát za měsíc. Tady je ale potřeba se řídit vlastním pocitem. Podle toho, jak vám voda při pití chutná, anebo jak se po jejím pití cítíte, si krystalky obměňte. Po vyčištění jednotlivých částí můžeme začít harmonizér seskládávat. Kompletaci začneme tak, že vezmeme šroub. Na šroub navlečeme spodní přírubu s těsněním. Další část je spirálka spodní, která má vynutí po směru hodinových ručiček. Těsněním vždy nahoru. Pravíme těsnění. Další část je rozpěrka a skleněná komora s harmonizačním textem. Musí dosedat na těsnění ve spodní přírubě. Dál vložíme stříbro a krystalovou náplň. Použijeme samozřejmě nabité krystaly. Šungit a 9 krystalů křišťálu. Počet má svůj význam, takže pozor na ztrátu. Upravíme tak, aby horní spirálka dosedala na přírubu, nikoliv na krystaly. Horní spirála, ještě jednou připomínám, má vynutí proti směru hodinových ručiček. Umístíme na šroub, upravíme těsnění. Teď nasadíme skleněný venkovní kuželík tak, aby dosedal do spodní příruby a našroubujeme horní příruby. Při šroubování lehce kontrolujeme, aby kuželík správně dosedal do lůžka ve spodní přírubě. Tak, rukou už to dál nejde. V téhle chvíli použijeme klíč. Do levé ruky vezmete celý harmonizér a lehce dotahujeme klíčem, dokud to jde bez silného odporu.
Pořád to je chcede. Nepřitahujeme víc, aby nedošlo k prasknutí skleněné komory. Tak, to stačí. Teď už jenom zbývá vložit těsnění, našroubovat perlátor a harmonizér můžeme znova používat. V tomto videu jsme vám ukázali, jak udržovat váš harmonizér Via Human. V případě jakýchkoliv nejasností se na nás s důvěrou obraťte. Děkuji vám za pozornost a přejeme hezký den.